11. června pořádalo SDH Karlovice netradiční soutěž Útok na červeného kohouta. Kategorie muži. Mužům se zamotali hadice, ale přece s časem 62:01 dosáhli na druhé místo. Kategorie ženy. Ženy s časem 43:92 skončily na druhém místě. Na druhém místě se umístili ženy z Karlovic. Kategorie starší páni. Starším pánům se podařilo ovládnout soutěž a s časem 43:29 získali první místo. První se umístili z Karlovice. 43:29. Soutěž byla pořádána za finanční podpory z dotací Zlínského kraje, obce Kostelec u Hlešova a za finanční podpory firmy Valuvis.